Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marie Tomanová. Marie Tomanová, fotografka, která v současné době slaví ve Spojených státech úspěch. Daří se jí hlavně v poslední době, že jo? Už tak trochu díl. Jak trochu? Ale hlavně v poslední době. Ne, tak vy jste měla nějaký tak období, tři kdy... roky, já bych řekla. No, tři roky, no. No, tak to je poslední doba, klasická poslední doba jsou tři roky. Dobře. No, ale předtím, vy jste jak dlouho fotila předtím, nebo pracovala na tom, tak nejdřív, když jste přišla do Ameriky, tak jste dělala operku nebo něco, že jo? Oper, ano. No, a kdy jste tam začala fotit? Já jsem začala fotit už v roce 2012, ale ono na začátku to nebylo úplně tak, že bych to někomu moc ukazovala. To tak navážno až... Marku. Pozdějc. Já to znám. No. Marie Tomanová. Jako slyšela jsem. Výborná fotografka, jo? Já jsem vám přinesla dárek. No to jste hodná, to možná bude lepší než ty vaše knížky, tohle si vám... Poruchy urotrálního traktu, hele, nebo co? Jsou tam obrázky, to se líp čte. I text, no. Je tam i text, teda musím. Je tady i text. Ale, no tohle je New York. To je první vaše knížka? Druhá. Druhá, že jo? Ta vyšla teďka právě před týdnem, jsme to pokřtili v New Yorku, v takovém krásném knihkupectví Dashwood Books. Uh-huh. A předtím v Praze, tam se nám to hodně povedlo v Praze, tam se to během 23 minut vyprodalo a pak tam bylo asi dalších 100 lidí, kteří chtěli knížku, já už jsem žádné neměla, tak tam to bylo takové napjaté. Jo, no to je hezký. Ale to je krásný. To je krásný. Počkej, teď my tady máme nějaký ty vaše fotky a tady vytáhnu ten přístroj. A ať oni to na to dají, no tady třeba. To je zrovna Vogue. To je Vogue a pařížská, že jo? Ano, Paulína. Pařížská, no. V New Yorku. V New Yorku. To je taky Paulína. No tak to já ji poznám. Jako já zatím, přestože teda trávím komputeru mnoho hodin, tak udržím třeba tu informaci 5 minut. No, ale na to, co jsem strávil u komputeru, je obdivuhodný, že vůbec dojdu domů. No ale ne, tak já to chtěl jako takový podkres pod ten náš rozhovor, aby to lidi viděli, co fotíte. No ale jak to propuklo, nebo jak byste se tady dopracovala k tomu úspěchu? Ono to vzniklo jaksi já spontánně? Já jsem měla takovou první velkou solo výstavu, která proběhla v New Yorku, což byla moje úplně první solo výstava, tak jsem se obávala, jestli vůbec někdo přijde, tak se to bylo v 2018 a bylo to úžasné, jmenovalo se to Young American a byly to portréty mladých lidí v New Yorku focené. Tohle z toho? A tohle je z té nové knížky převážně, ale ono to tak nějak částečně navazuje na tu sérii Young American. A byl to obrovský úspěch a přišlo strašně moc lidí a hodně se o tom psalo ve světovém tisku a tak to nějak vlastně všechno odstartovalo. A potom půl roku na to vyšla moje první knížka, která se také jmenovala Young American, která už není hodně young, jako. Ta je z té série Young American. To než si tohle člověk udělá, tak je půl mládí pryč. A ona měla i pod tou parukou, to měla hodně ty. Ale je to taky zajímavý, že jo? Tělo jako vlastně taková deska výtvarná. Plátno, no. S tím, že pak teda on má tenhle ten... Ona. No to jsou ty hodiny u komputeru. Pamatuješ, ty jsi nějaký tenhle kroužek, když jsi... Davide. Ale takový on našel něco na zemi, jak si to dal do nosu. Já jsem se přemáhal, abych dělal, že to jako nemá. A během jídla mu to cinkalo o vidličku. Výborný. A připomínalo mi to bizony a takový. Ne, ale vždycky se tím zaobírám. A jak vy se na to díváte jako výtvarně? Teď to je jako... Mě tam vždycky trošku vzrušuje, že to je svým způsobem trvalý. To jde vždycky vyndat. Jo, to vytrhne dolů, ale... Já jsem jedna z mála lidí v New Yorku mezi tady těma mladýma, nemám ani jednu tetovačku, ani jedno tetování. Ne, ale mě... Takže já s tím úplně takhle jako nesouzním. Mě to inspiruje a je to super na focení a vlastně se mi líbí ta jejich individualita, která tam je plně. No to je plně, no, ale zase si říkám, nejhorší vědomí je, kdyby si řekl, tady tu hvězdičku nechci, no to ne, jako... To je problém, že jo. No ale takže to bylo tyhle ty mladí Američani, to byla ta první série? To byla ta první série s první solo výstavou a pak vznikla ta knížka, která se jmenovala Young American, která už nejde sehnat. První, který napsal předmluvu úžasný americký fotograf Ryan McGinley. Tak ono to tak nějak díky tomu i vystřelilo. A jak jste přišla k tomu, že on to napsal?
No, on byl takový můj velký vzor už. Já jsem totiž ten první rok strávila v Americe v Severní Karolíně, protože jsem si myslela, že USA je všude stejný. Já jsem měla nějakou naivní představu. Jo. Skončila jsem v Severní Karolíně. Až pak jsem šla do toho New Yorku ten další rok. To je takový malý rozdíl. No, ale bylo to dobře, protože já jsem si už v té Severní Karolíně myslela, jak je to všechno rychlý a velký a hektický, ale pak právě v tom New Yorku jsem teprve si říkala, tady je to rychlý. A vy pocházíte odkud? Z Moravy, z Mikulova. Z Mikulova, no. Z jiného kraje. No. Jsem vám měla přinést kozí sír. My děláme doma kozí sír. No, my máme tady, já tady mám dobrý zdroj na kozí sír, to je lepší ta knížka. Protože tu tady neseže. To je u nás doma. No, to je krásný. To je vlastně ta jedna z posledních sérií fotek, která se jmenuje It Was Once My Universe, která vznikla při prvním návratu domů do České republiky po 8 letech. Já jsem se vlastně 8 let nemohla vrátit z USA kvůli komplikované imigrační situaci. A hrozně jsem se na to těšila. Neměla takže zelenou kartu nebo co? Neměla, no. Aha, takže byste nemohla odjet, protože byste se nemohla vrátit a pracovat. Celkově vrátit bych se nemohla. Takže 8 let jste nebyla jsem čekala a snila jsem o tom, že budu zase doma, protože celá moje rodina, všichni zůstali tady. Ano. A byl to takový docela napjatý návrat, ono, když si člověk tak něco dlouho idealizuje. Ano. Tak ona pak ta realita je hodně, je to velká. A když je to z mládí, tak bylo všechno větší. No, a já jsem byla studentka malby, tak jsem byla taková rozverná, takový to bylo mladý a najednou se člověk po 8 letech vrátí, když už tak jako jede nějakou seriózní kariéru a tak si uvědomí, že dospěl. Ano, a taky ty věci stejný, jsou najednou menší a kopec je mírnější. A ten můj růžový pokojík je tam pořád a je takový menší. Váš růžový, ten už zachovejte. Ten je tam, já jsem tam to bude takzvaně Tomanové pokojík. No. No a to jsem právě letos vystavovala v Arles na tom velkém fotofestivalu na jihu Francie. Aha. A byla jsem nominovaná na cenu, tak to mělo velký úspěch a příští měsíc to vystavuju v Číně. No tak to je krásný a ten úspěch samozřejmě vás zavazuje, tak můžeme asi čekat další knihy, ne? A nejen knihy. Jo. Výstavy. Kdy budete mít výstavu v Česku velkou? Já jsem otevřela výstavu v sobotu s panem Štrajtem v Poličce. Jo, ten je taky dobrý. Tak to mám moc radost, ten je výborný. Výborný, no. Ano. A příští výstava bude v Osmičce na jaře v Humpolci. V Osmičce? Mm-hmm. Jo, to se tak jmenuje galerie. V Humpolci. No a potom v Brně vo formátu v červnu, takže budu zase zpátky. Tak to i bude, no. Určitě. A další knihy už se taky plánují. Jo, a co to bude jako téma? Téma to bude. No, můžu to říct? Asi jo, že? Můžete. Já nevím, jestli jste viděl někdy tu moji první knížku. Tam jsou na obálce takový dvě holky spolu a jsou takový krásný. To nevím, to mi asi kvůli komputeru vypadlo, no. Tak já už Kate a Audrey fotím asi 5 let a oni jsou úžasný pár, moje kamarádky a vlastně jsem fotila i pak jejich svatbu a celý ten jejich vztah od začátku, protože ta první fotka vznikla po té, co spolu byli jenom pár týdnů, takže aha, to bylo na začátku to je vztahu, oni leží spolu nahé ve vaně a aha, pak vlastně se to tak prolíná těch 5 let, tak ta knížka takže další bude jenom na ně, jako jenom o nich. Takže to je taková časozběrná. A my jsou i tady někde v téhle knížce, tam je asi 150 fotek, tak to nevím. No to nenajdeme, mám tam je rejstřík vzadu, ne? Takový je? Jako, no je, ale je. To nebudeme asi hledat tady. Protože já tím, jak jsem. No tady, to jsou, ne? To jsou jiný, to jsou. Ne, to jsou jiný, no. Kluci. Já myslel, že to je kluka, holka, to jsou kluci, jo? Jsou dva kluci. A kluka, holku máte někde? Jo, jo, hodně. Jo? Ale co? Je gender neutrální. A v češtině se to špatně o tom mluví, vy tady na to ještě nemáte moc přizpůsobený ten jazyk. No, my máme češtinu tady. A ta s tímhle nepočítala. No, a nevím, jak se to bude řešit. V Ratibořicích, v zámku a v Podzámčí nikde gender nelítali. A transsexuál tam nebyl, jak byl rok dlouhý. Takže máme češtinu, máme nevybavenou a jsme všichni tady dost binární, takže to je problém, no. A ono i binární není úplně ideální čeština, no. Není, no. Je to moc špatulkující a není tam ta no, ale spektrum. Tak to víte. Ta čeština, to je jedna z důležitých věcí, která pokud bychom o ní přišli, tak přijdeme o všechno. Co vám nezdá? Ne. No jo? Jo. No. No to teda jo. Čeština je všechno. To jsme my. Jasný? Tak jo. Marie Tomanová. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.